navždy jsme s ním. Když bitvy vyhráváme, ale i v dny, kdy schází sil. S na srdci S národní dres je věčná železo. Sparta Praha ACS. ACS, ta se nikdy nevzdává, má Sparta. Jsme 12. hráč, na Letné domov máme, prudem chcem projet celý svět. My jsme Sparta, korálek hlas necháme, tak jako dnes i za 100 let. S na srdci S, národní dres je věčná železo. ACS, klub, co hrdost znamená Sparta, Sparta, Sparta. Gól vyhrává ACS, se nikdy nezává, má Sparta. Za ten výkon si to moc nezavřu. Alíbe, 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 to nám prdele, alíbe, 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 to nám prdele. S malým prsiárem. Není Sparta. Kdo neskáče, není Spartan. Kdo neskáče, není Spartan. Kdo neskáče, není Spartan. To je presiádo, ty paní Ola Tudžiová, ale s malým presiádem. Jo, to je presiádo. A malej presiádo. Proč má malou takovou výlovu? To je spartiácká. Aby bylo vidět fejzvě, ne? Já jsem snad radši nebudu dávat na YouTube po týhle větě. Víš, co jsem řekl? Co jsi řekl? Potom. Tady roztomili ten koupej. Vidíš malej, malýho. Rozumat si ty. Ha? To by si Halad musel zlámat nohy, jo. Ale představa je to hezká. Hej, hej, Sparta Praha v lize mistrů, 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 hej, hej.